Ještě Strnadovi a ten má dobrou rychlost. A zkoušel zakončit mezi Jekelovi Betony. V začátku rychlý hokej. A pozor, Petrton, další velká šance. Petrton trefil pouze boční síťku. Niku Janský přikryl. Ještě hledal Janského a ten velmi nenápadně otevírá skóre dnešního zápasu. 1-0 pro Kladno, Petr Janský. Odehrány 3 minuty. Pekr. Na druhou stranu Eratovi a Dolníčkovi před bránu. Krátce obhodil kotouč o mantinel až do pásma. A teď střela Petra Tona, který vymetl horní růžek a jako v počítačové hře srazil láhev. Z toho horního víka Jekylovy brány. Kladno vede 2-0. Petr Ton střelcem druhého kladenského gólu. Pekr. Dolníček a také tečovaná rána, která překonává kladenského brankáře. Třebíč rychle snižuje na 1-2. Rad. A Pekr úplně volný před Hanuljakem. Vyrovnává na 2-2. Tak to je zápas Matěje Pekra, ex-kladenského útočníka, který na první branku Třebíče nahrál. Tu vyrovnávací sám dal. Jo, Burger. Přenechává Tumovi. Ten se dostal ke střele. Škoda, že teď nebyl nikdo na druhé straně. Ta branka by byla úplně prázdná. Burger. Jiří Burger. Klos. A Klos dává úvodní gol v kladenském dresu. Nádherná střela pod víko, Jan Klos posílá Kladno znovu do vedení. 2 minuty 46 sekund před koncem základní hrací doby, Kladno vede 3-2.